Takže dobrý den. Já jsem byla vedením obchodního oddělení požádána o to, abych vám řekla, jaké jsem měla prázdniny. A já bych vám ráda řekla, že jsem měla prázdniny v jakémsi ohledu úplně super, v jakémsi ohledu třeba i trošičku náročné. A kdybych měla říct jako téma mých letošních prázdnin, tak to bylo asi překonávání strachu, protože na začátku prázdnin jsem jela sama autem do Krkonoš. Nevím, jestli je to pro vás jako takové jako pokrokové, ale pro mě velice. Pak jsem třeba v Chorvatsku skákala asi po 20 letech šipku do vody dozadu. To je pro mě taky úplně jako překonání velikých hranic. A následně jsem na cestě zpátky v Prátru vylezla na řetízkový kolotoč, který nevím, stoupnul do výšky asi 60 nebo 40 metrů. To nevím, to nebylo podstatné. Hlavně já jsem měla celou dobu zavřené oči, takže úplně jako nevím, jak to tam vlastně vypadalo. Taky jsem vlezla na takovou horskou dráhu, která se jmenuje Boomerang, a to jsem taky měla celou dobu zavřené oči. A měla jsem pocit, že se mi buď zastaví srdce, nebo jestli mi vyskočí z hrudi, to nevím. Nicméně jsem to všechno zvládla, takže jsem na sebe byla jako náležitě pyšná. A potom jsem ještě dostala od vedení obchodního oddělení takovou jako prosbu, abych vás pozvala do nové divadelní sezóny. No a já bych vás teda nezvala na ty molinové úsměvy a krásné kostýmy a určitě nádherné hry, které budeme hrát. Já bych vás pozvala na to, že každý den jdeme do divadla takový, jací jsme. Lidi z masa kostí, s tím, že prožijeme něco hezkého a taky něco, co třeba úplně jednoduché není. Protože mně přijde, že je důležité to říct, protože se možná často dneska lidi tváří, že jako jsme hrozně happy, ale ono to třeba úplně tak uvnitř neprožíváme. Tak jenom vám chci říct, že my všichni to máme úplně stejně a jestli to chcete s náma sdílet, my z jeviště a vy z hlediště, tak za námi přijďte. Tak mějte hezký den. Pa.